My se staráme o Bílou stráň pod Lipskou horou od chvíle, kdy jsme sem přenesli v 80. letech rostliny z Běláku, což byla chráněná oblast, která byla později zasypána radoveseckou výsypkou, která vznikla tedy ze skrývky dolu Bílina, který funguje dodnes. Vrchu Bělák tedy tehdy ještě tým Bořena přenesl některé nejzácnější rostliny na několik jiných lokalit, včetně Bílé stráně pod Lipskou horou, kde se ty rostliny ujmuly nejvíce a od té doby, od těch 80. let, o ně tedy pečujeme. Dnes je to tak, že se ta krajina mění, je využívána jinak než dřív. Po velkém tlaku na vlastně pastviny, protože v době ještě před kolektivizací zemědělství vlastně byl nedostatek pastvin, protože všechna zvířata vlastně byla krmena výhradně senem a trávou. Dnes už to tak není. Zvířata jsou chována spíš prostě uvnitř nějakých stájí, kam spíše jim vozeno to krmivo. To znamená, že se třeba seká a samozřejmě velké dnešní stroje nejsou schopny posekat nějaký kopec, který je relativně strmý. Ani se to většinou vlastně nevyplatí těm zemědělcům. Takže jsou místa, která jsou ponechána ladem a ona se potom mění a zarůstají. Naopak jiná místa, která dříve byla třeba využívána zemědělsky, jsou dneska betonována a jsou na nich sklady místo polí.